Všechno to začalo v roce 1932 v průběhu světové hospodářské krize. Bratry Alfonse a Karla Knaufovi, oba stavební inženýry, tehdy uchvátila sádra jakožto stavební surovina a založili v německém Perl an der Mosel továrnu na její výrobu. Dnes je společnost Knauf jedním z nejvýznamnějších výrobců sádrokartonových produktů a systémů. Má zastoupení ve více než 70 zemích celého světa a přibližně 220 výrobních podniků a prodejních organizací, Českou republiku nevyjímaje. Firma Knauf v roce 1991 založila prodejní kancelář v Praze, která měla na starost import výrobků z našeho výrobního závodu v Rakousku, a v zápětí zprivatizovala maltárnu v Praze ve Kbelích, byl to bývalý pražský stavební servis. Další rozvoj firma zaznamenala v roce 1993, kdy byl položen základní kámen k výstavbě výrobního závodu na produkci sádrokartonových desek a na zpracování sádry. Závod začal vyrábět na konci roku 1994 a byl v tu dobu první závod ve východní Evropě a druhý ve skupině Knauf, který zpracovával sádru jako odpadní surovinu z elektrárny. Přestože firma Knauf zaznamenala za poslední desetiletí obrovský rozvoj a stala se z ní velká nadnárodní korporace, tak si pořád zachovává principy rodiny a rodinné principy ve vedení firmy a stejným způsobem se chová ke svým zaměstnancům, dodavatelům a samozřejmě i zákazníkům. Ku podivu každá krize sebou nese i pozitivní důsledky, a to jsou bezesporu inovace, a nejen jak to bylo i u nás. A v době krize, mimo to, že jsme se snažili ušetřit na různých procesech a nákladech a optimalizovat veškeré firemní procesy, tak jsme i na druhou stranu investovali poměrně značně do rozvoje lidského kapitálu a do rozvoje výzkumu a vývoje. Budoucnost našeho výzkumu a vývoje je zaměřená na to, abychom dokázali žít i bez masivního ložiska syntetických sáder a dokázali tu surovinu nahradit i něčím dalším. Veškeré tyto procesy, ať je to výzkum, ať je to plánování do budoucna, tak se samozřejmě neobejdou bez kvalifikovaného personálu. A to je velmi důležitá divize každé firmy, mít stabilní, vzdělaný a loajální personál. A to je samozřejmě jedna z dlouhodobých strategií, na které si firma Knauf zakládá a výrazně ji podporuje.